Dobrý den, zdravím z lesíčka. Tady je přece jenom lépe než doma v dílně. A je tady sté video, sté, které teď je na YouTube, protože nějaká videa jsem různě promazal, tak jsem si říkal, že je tam už nechci, takže tohle je sté video, takové jubilejní. Takže bych měl říct nějaký obzvláště povedený blábol. Bláboli to by mi šlo. Jak jsem řekl, 40 let je pryč a poměrně dlouho jsem plánoval, že nožířinu ukončím. Ta nožířina mi poslední roky už nepřinášela radost, ale jenom výdělek. A já se chci vrátit k tomu, že z toho chci mít radost, že když sem tam něco vyrobím, tak to bude prostě z radosti z řemesla, kdy nebudu muset počítat normohodiny, nebudu muset počítat, že jsem zase vydělal kulové. Mí přátelé si ty moje stezky poslouchali celé dlouhé roky a vzpomínám si na radu člověka mě velmi vzácného, pana doktora Macha, tedy znáte ho pod jménem Surk. Já mu říkám, Pavle, mám problém. Moc dobře vím, že ty moje nože jsou podhodnocené, že to dělám za pár šupů, nevím, kudy z toho ven. Zamyslel se možná vteřinu, no delší doba to asi nebyla, a říkám, hele, jsou jenom dvě cesty. Buď zrychli, nebo zdraž. Já jsem našel třetí cestu, už to nechci dělat. Takže vyřešil jsem to. Už nemám dilema, jestli musím zdražovat, nebo jestli musím zrychlovat tu výrobu, už nemusím. Pokud budu pracovat, tak už mi bude jedno, jak dlouho to budu dělat, a to je krása. Strašně mě to bavilo, když jsem ty svoje výrobky mohl rozdávat. Když jsem nemusel počítat, kolik jsem v prodělku, jak to zase bylo super nevýhodné, anebo jak jsem vydělal prostě málo za strašlivou dřinu. Takže si říkám, sakra chlape, jako ta radost v tom je, ale ta radost je jinde, než byste čekali. Prostě mě to netěší dělat za peníze, ale ani trochu. V podstatě mě to štvalo vždycky. Nicméně rodina chtěla nějaké kačky, žádný jiný výdělek mě nenapadl, tak jsem dělal ty nože a jsem strašně rád, že teda konec a zvonec, a když už, tak jenom jsem tam někdy a už to prostě nemusím hrotit, je to super, těším se na to úplně doslova, jako kdybych šel do opravdového důchodu, takový ten pocit, že ten důchodce taky může jít něco dělat, pokud chce. Když chce, ne, že musí. Já každé ráno vstávám s tím, co za ten den musím a večer chodím spát s tím, co jsem zase nestihl. A komu všemu budu muset napsat, že se omlouvám, že jsem toho stihl málo. Tak přesně tohle už nechci, už nikdy. Takže já se těším na to, jak ten krajíc postupně dokrojím. Dodělám ty zakázky, bude to trvat ještě, jako bude. Bude to trvat, ale dokončím je. No a ta radost se snad vrátí. A těším se na to, že vyrazím na akce s nožíři. Budu se tvářit jako ten Strejc, který tam přišel úplně náhodou. A prostě prohlídnu si, co lidi vyrábějí. Těším se na Lipovou, těším se na lidi, tam, které tam potkávám. Je tam dost hodně lidí, které uvidím hrozně rád. A už nechci mít pocit, že jsem konkurencí a oni jsou mi konkurencí. Protože tohle mě neuvěřitelně žralo. Takže už ne. Už ne. Už jenom přijdu, každému pochválím, co dělá. V podstatě každá práce, kterou někdo podnikne, a zkusí si, jak je to náročné, tak každá zasluhuje pochvalu, i když to třeba není úplně stoprocentní. Ale co byste chtěli po hobby lidech, kteří to dělají pro svou zábavu, pro potěchu, a těch profesionálů, reálných profesionálů, je u nás strašně málo. Jestli je to klan Dohnalů, a potom ta stará garda nožířů, která musí nějakým způsobem dožít do důchodu, já vím, jak si Pepa Pajl stěžoval, že prostě dobře,
musím to nějak doklepat, prostě ruce jsou bolavé, ale přece si nebudu nikde stěžovat. Koho by to zajímalo, prostě musím to vydržet. A takhle to má spousta starých nožířů, nemyslete si, dobití jsou úplně všichni. Tak jak já nahlas řeknu, že mi to pomlelo zdraví, že jsem z toho úplně zničený, tak ostatní to mají naprosto stejně, jenom jsou stichá. Takže rozdíl je v tom, že já jsem držka a ledasos vykecám a chlapi prostě zatnou zuby. Ale vlastně to zdraví nám to sežralo všem. No takže já se chci vrátit k tomu, že to bude radost. Že jsem tam něco pro radost a bude to paráda. A teď vám ukážu takovou zajímavost. Jako nožíř taky jsem měl nějaké nože ve sbírce, ale strašně málo mám nožů, které jsou od nožířů. Ale pár jich mám. Něco k tomu řeknu, přepnu se, abyste to viděli. Tak. A začnu nožem pro mě nejcennějším. Tohle je ruční výroba jihoafrického nožíře André van Hebena. A když jsem měl zázračnou možnost tenhle ten nůž mít ve svém vlastnictví, protože mi vyrazil dech. Jak když jsem se díval na jakost toho zpracování, tak jsem si říkal, chlape, tohle prostě nedokážeš napodobit. Takže když jsem mýval někdy pocit, že už trochu něco umím, tak jsem si vzal do ruky tenhle nůž, otevřel jsem si ho a se slovy neumíš nic, hňupe, jsem si ho chvilku potěžkal a zase jsem ho vrátil. Takže proto ten nůž mám, já jsem z něho úplně pav, je krásný, všechno funguje jak má. Nádherný, dokonalý, není na něj vůbec žádná chyba. Takže tohle je něco, co mi udělalo velkou radost. Další radost mám z dvojice Filip Ondruška Hejkal a Hanes, kdy vlastně vznikl tady ten nožíček, já nevím, jak mu Hejkal říká. Prostě je to vykované z trubky, byl jsem přímo u toho, jak se to dělá a strašně se mi líbilo, tohle je kompletně výkovek. Tohle snad brusku vůbec ani nevidělo. Naprosto neuvěřitelné, co ten kovář dokáže, když je kreativec. Takže překvapivě já, starý šťourá, mám jako velmi ceněnou věc nůž od kováře. Dobrý, ne? Prostě krása. No a pak tady mám motýlka od nožíře, kterému se říká Mat. Jinak je to Martin Hlinák a tam ze všeho nejvíc jsem byl fascinován tím, že vím, že nemá skoro, neměl, teď už má, ale neměl skoro vůbec žádnou dílnu a dokázal takhle kvalitní věc vyrobit doslova doma na balkóně s ničím, ale opravdu s ničím. Tak jak já jsem vybavený, jak mám udělanou dílnu, tak o tom Mat mohl tak akorát snít. Na mě to fascinovalo, že člověk s naturálem strojaře dotáhne ten svůj výrobek do takové podoby, že to vyrobí bez ničeho, ale doslova bez ničeho. Takže potom nožím se toužil, nakonec to vyšlo. Takže Martine, já mám tvůj nůž jenom proto, že jsem pav z toho, že to umíš vyrobit s ničím. To já proti tobě jsem královsky byl vybavený. Takže jak vidíte, tohle jsou nože, které já vlastním. Pak jsem pár nožů měl, měl jsem od Pavla Bolfa pevný nůž, ale přišla krize, musel jsem prodat. Podobně jsem měl nůž pevný od Jirky Hrály, od Želvy, taky jsem ho prodal. Prostě jsem tam mívám krize, kdy tohle je taková poměrně jistina, je to lepší jak v bance, protože ty nože hodnotu nestrácejí. Když ten nožíř už má jméno, tak se vlastně cena tady těch nožů úročí. Takže já jsem to vždycky mýval jako takovou bankovní jistinu, kdy jsem věděl, že ty nože rozhodně prodám, protože fanoušků a nadšenců je hodně. No takže tyhle nože mi zůstaly a doufám teda, že nebudu muset prodat, to by bolelo. No a vlastně takhle krásně končí ten koloběh té nožířiny, kdy zase se chci vidět s lidma, chci zajet do té Lipové, pokecat si, zajet si na kolo, užít si den, nemít stres z toho, že se musím tvářit,
jakže nejsem nožíř a jak si musím hlídat jazyk, co vlastně řeknu, co neřeknu, jak se tvářit, jak se chovat, koho smím naštvat, s kým nesmím vůbec nějak žertovat. Prostě takové ty vztahy mezi sebou už nechci. A prostě mít jenom radost z toho, že vlastně nějakým způsobem trošku něco vyrábíme. A svůj život vidím tak, že vezmu tohle kolo, což je takový staříček, jako jsem já, doslova skoro už muzejní kousek, i když je nádherné. A prostě projedu se tady s mým starým psem. No, takhle já vidím vlastně konec nožíře. Prostě sám sebe jsem se poslal do důchodu. Takže jako důchodce jsem tam něco málo asi vyrobím, ale už to bude jenom pro čistou radost, pro pohodu. Takže jako, co bude dál, to už asi všichni víte. A za mě prostě mějme ten život krásný a ne pořád ve stresu, ve spěchu, honem, musím, pracuju. A tohle jsem nestihl, toho už nechci. Takže krása, mějte pěkný den a pro dnešek to stačilo. Tak.